Děkuji za úvod. Teď cítím velkou zodpovědnost po tom, co mě Markéta takhle uvedla. Já bych se ještě úplně před přednáškou ráda zeptala na složení v obecenstvu, abych to mohla trošku přizpůsobit, aspoň maličko, protože to povídání je hrozně dlouhý, takže bych vás nerada nudila něčím, co všichni zvládáte nebo žijete. Můžu se zeptat, vůbec se nestýďte přihlásit, kolik tady máme veganů, kteří už normálně se vegansky stravují a zvládají dobře? To je krása, tak takhle to nepoznám. Dokázali byste se přihlásit? Nevegani, prosím, protože máme hrozně moc veganů tady. No, výborně, to už vypadá líp. Dobře. Děkuju. A teď by se mě zajímalo, jestli tady máme rodiče. No, a jestli tady máme veganské rodiče. No, tak vy se budete trošku nudit. Ale můžete odcházet klidně, já se nebudu vůbec zlobit, jo? Ta přednáška je dělaná tak, tady to můžete vidět, že má tři třetiny. V první třetině bych se ráda věnovala prostě stravování dětí, takže tam budeme hodně povídat o jídle. Vy, kteří děti nemáte, nebo vás téma dětské veganské stravy dvakrát nezajímá, tak dostanete šanci si zopakovat i spousty věcí o veganském stravování, které můžete použít i ve svém vlastním stravování dospělých. A v druhé třetině, tu mám mnohem radši než povídání o tom, jak se vaří čočka, se zabývám tématem, které mám ráda, a to je to, jak vychovat malé dítě od mala k veganství a k veganským hodnotám a k veganskému přístupu k věcem, potažmo zvířatům, a jak se to daří, nebo jak to improvizuju já. To by mělo zabrat půl hodinky a závěrečných půl hodinky si můžeme nechat, pokud vás napadnou nějaké dotazy nebo bude prostor pro diskuzi, anebo už budete natolik vyčerpaní z mého povídání, že to můžeme rozpustit a můžete jít jíst, jestli ještě něco zbylo. Ještě bych možná výjimečně, většinou to nedělám, dneska změnila ten formát a vyzvala vás k tomu, abyste se třeba ptali, pokud to bude zrovna k tématu, i když vás něco napadne během mého povídání. Takže se nebojte přihlásit a zeptat se, pokud budete mít dotaz k tomu, co zrovna říkám. Ráda bych se představila, než začnu. Takže já se jmenuji Jitka Urbanová a budeme 40 v květnu a mám 8letého syna, kterého od malička vedu k veganství. A vegankou jsem se vlastně stala kvůli němu, docela ráda to takhle přiznávám, protože jsem předtím byla asi 9 let vegetariánka a přemýšlela jsem, takže jsem jako vegetariánka byla i těhotná a narodilo se mi miminko a já jsem kojila a přemýšlela jsem, jak to budu dělat s těmi prvními příkrmy vegetariánsky. A když jsem začala čerpat informace ohledně vegetariánského stravování dětí, tak se ke mně konečně z toho internetu, kam jsem nikdy moc nechodila, takže jsem byla taková neinformovaná, měla jsem pocit, že dělám úplné maximum, když nejím maso, se na mě vyvalily informace ohledně toho, jak vypadá živočišný průmysl a jak to právě vypadá s krávama. A já jsem kojila to své dítě a k tomu se na mě valilo, jak to vypadá s těma mámama jinde, s těma mámama v těch kravínech, kterým odebírají ty děti po porodu, nenechají je kolikrát ani jednou přisát a napít se. A ty obrázky těch malých miminek, které jsou bez těch matek. A uvědomovala jsem si, děkuji. Uvědomovala jsem si o to silněji, že jsem v té době kojila, že to, co já cítím ke svému dítěti, nemá vůbec nic společného s mojí inteligencí nebo s tím, že bych byla člověk, ale že je to vlastně takové hormonální vzedmutí, o které se postarala ta příroda. A cítila jsem, že přesně takhle to musí cítit úplně každá máma. A dokázala jsem si živě představit, jaké to musí být, když vám vezmou to vaše dítě po tom, co ho 9 měsíců nosíte. Což je přesně doba, kterou jsou těhotné i krávy. Takže můj přechod na veganství mě nezabral moc práce, takové té práce, co líčí někteří vegani, že se těžko vzdávají některých živočišných produktů, protože jsem měla zesílenou motivaci právě svým mateřstvím.
No a potom bylo jenom logické, že i syna jsem se rozhodla stravovat vegansky, protože jak jinak, že? Takže tolik asi o mně a můžeme jít na veganství pro děti. Pokud mluvíme, já si jenom podívám, co mám na druhém slajdu. Ani nevím, protože teďka zrovna. Než půjdeme k tématu veganství pro děti, tak úplně na začátku je potřeba zmínit, aby jsme nemuseli dlouze diskutovat, že uznávané výživové společnosti celosvětové doporučují veganskou stravu pro všechny životní fáze. Když budu neúplně přesně citovat, tak oni tam přímo říkají prohlášení od Americké dietetické asociace, které je velmi rozsáhlou prací, říká, že dobře poskládanou veganskou stravu doporučuje pro všechny životní fáze, těhotenství, kojení, malé děti a starší lidi a sportovce. To znamená, že toto je vyřešeno. Ta diskuze, jestli lze děti stravovat vegansky, je dávno ve vědeckých kruzích vyřešená. A pokud vám nějaký odborník, a teď opravdu ty uvozovky ukazují schválně, odborník, řekne, že to možné není, tak je jenom nedostatečně informovaný. A pochybuji, že nějaký pediatr bude nesouhlasit díky svému osobnímu vědeckému výzkumu s těmahle vědeckýma prohlášeníma. Takže toto je vyřešená záležitost. Teď jde jen o to, aby to proběhlo tou společností a ti naši odborníci to začali přijímat. Druhé téma, které se většinou okamžitě objeví, jakmile řeknete, že stravujete dítě vegansky, najednou se začnou všichni sousedi kolem bát o vaše dítě a začnou vám říkat, že dítě by se mělo ale rozhodnout samo. Což je takové legrační, protože žádné dítě nikde na světě se nerozhoduje samo. Malé dítě do určitého věku spravuje rodič tak, jak si myslí, že to je pro něj nejlepší. Ani vy tady nikdo, co sedíte, jste se nerozhodovali sami, co budete jíst. Vaše maminky a vaši tatínci vám nachystali na talíř to, co si mysleli, že pro vás bude nejlepší. A žádná sousedka jim nepřišla říct, že ona si myslí, že by měli dát svému dítěti k večeři něco jiného a ať to udělají podle ní. Takže veganští rodiče by chtěli jenom stejnou toleranci, jako dostávají, a respekt, který dostávají stejní rodiče. A tohle téma se dá samozřejmě diskutovat dlouze, ale asi bych ho uzavřela na začátek už takhle. A ten třetí bod, oni spolu nijak nesouvisí, jenom je považuji za velmi zásadní, než se vůbec začneme bavit dál, je, že pokud chcete mít vůbec jako dítě, tak považuji za normální, že si jako rodič zjistíte, jak ho budete stravovat. A nemusíte být vegani, stejně si myslím, že by každý rodič měl nastudovat něco o dětské stravě. Což většina rodičů nedělá. Ale veganští rodiči to dělají, protože většinou jsou dost vystrašení, takže si dají tu práci s tím, že si opravdu zjistí, co dělají a jak to budou dělat. A vyžaduje to dost studia a dost takového jako individuálního zasazení se o věc, což ale vy v podstatě i sami vegani nerodiče musíte dělat. Vy jste si zvolili nějakou cestu a teď si musíte něco vyzjistit a musíte si to jít někam speciálně sehnat a nějak speciálně uvařit a chce to po vás určitou práci navíc, která ovšem se jeví jako složitá práce jenom zvenku. Vy to děláte docela rádi a zase tak strašný to není a hlavně vy víte, proč to děláte. Podobné je to se stravováním dětí. Zvenku se může zdát, moje maminka vždycky říká, proč ty si to tak komplikuješ. Zvenku se může zdát, že je to zbytečně složité, ale pro nás je to jako kdyby to nejmenší. Když si uvědomíte celé to téma, proč to děláme, tak opravdu to, že si zajdu o pár desítek metrů dál do prodejny zdravé výživy, nebo to, že si nechám domů dovízt bedinku se zeleninou, pro mě v porovnání s tím, co zažívají zvířata, je legrační, takže to je to nejmenší, co můžete udělat, je, že si to jídlo obstaráte. Veganská strava má určitá svá pravidla. Určitá svá pravidla má i dětská strava.
Ve chvíli, kdy pochopíte specifika té veganské stravy a překryjete je specifiky dětské stravy, tak vám vyjde to, jak stravovat veganské děti. Teď to zatím je úplně obecně, je to o vaší dospělácké veganské stravě. To znamená, že pokud člověk přechází na veganství, takže takové malé opakování, ještě než se dostaneme k těm dětem. Pokud člověk přechází na veganství, tak všichni dobře víme, nebo bychom si měli znovu zopakovat, že nestačí vynechat ty živočišné potraviny a skončit na rohlících a bramborách, ale že nebo v té první fázi to nahradit náhražkami, že tohle není zdravé řešení. Zdravé řešení podle mého názoru v ideálním případě je, že totálně změníte za nějakou dobu, totálně změníte jídelníček. Vy vlastně jíte jiné věci, než na které jste byli zvyklí postupem času. Vy zjistíte si z různých mezinárodních kuchařek a veganských kuchařek, si vyzjistíte, co by se dalo vařit a postupně se naučíte vlastně jinak stravovat. A dojdete k nějaké zdravé stravě. Zdravá strava není ani vynechat živočišné věci a zdravá strava není ani nahradit živočišné věci náhražkami. Klasická veganská výživová pyramida, tu jste určitě viděli, to je taková ta pyramida, jak jsou v ní namalovaný ty papáníčka, tak obsahuje luštěniny, ořechy, semínka, obiloviny, ovoce, zeleninu a pak nějaké, když tak, doplňky. Dneska už se většinou dietní specialisté už většinou neukazují stravu na té pyramidě, ale přišli na to, že si to líp lidé představí, když to dají na kulatý talíř. Na kulatém talíři si spíš představíte ty velikosti těch porcí. A já, když jsem se koukala na různé talíře do nějaké mé jiné přednášky, tak na tu vaši jsem se rozhodla tady nechat jenom talíř, který není veganský. Je to talíř, který vydali pro lékařskou fakultu na Harvardu nedávno. Je to normální výživové doporučení z Harvardu pro většinovou masožravou populaci a vypadá takhle a mně se hodně líbí, protože ho můžou použít i vegani. Nevím, jestli mám úplně kvalitní obrázek, ale tam ta béžová věc jsou prostě obiloviny. Potom tam máte pod tím, když půjdu po směru hodinových ručiček, takovou tu okrovou, kde je pouze nápis zdravý protein. To znamená, že oni už nedoporučují maso. Oni už doporučují bílkoviny. A asi na druhém nebo třetím místě jsou fazole a jsou luštěniny a jsou ořechy. A přímo doporučují omezovat červené maso a uzeniny. To znamená, že se dá pracovat s tímhletím talířem, který je určený pro všechny a můžou se podle něj stravovat i vegani a mně se to zdá jako úžasný posun. A tam máte ovoce a tam máte zeleninu a k tomu máte zdravé oleje a k tomu máte vodu. Mléko tam nějak nikde ani není. Takže a ten se mi zdál hodně inspirativní ze všech těch různých ostatních talířů, jenom tak na okraj. A teď jsem si to úplně vypla. Tak. Dětské stravování. Na dětech je pár takových specifických věcí a jedna z nich je, že mají malá bříška. To je dobré si uvědomit. Na jednu stranu mají hrozně malá bříška a na druhou stranu mají potřebu, oni rostou obrovskou rychlostí a oni mají potřebu opravdu výživově koncentrovaných potravin. To znamená, že zatímco vám udělá dobře, když si k obědu dáte veliký zeleninový salát, tak my nemůžeme naplnit dětské bříško velikým zeleninovým salátem, protože by v něm nebylo dost těch živin, které to dítě musí najednou získat v tom malém obsahu. To znamená, že v dětské stravě se preferují takové koncentrované potraviny. Americká literatura do dětské stravy často uvádí třeba avokáda. Je to podobné tomu, když budete studovat veganskou stravu pro sportovce. Ti taky potřebují takové jako nabušené potraviny, kde toho je hodně. Nebo se používají ořechová mléka, ořechová másla, krémy, věci, které na malý obsah
hmotnosti nebo obsahu, mají velký obsah těch živin. Proto taky se u malých dětí, a to je ve všech pramenech, i v těch mainstreamových, uvádí dávat pozor na vlákninu. Vláknina je to, co vám tam udělá, zabere hodně prostoru a zároveň nenechá místo pro ty živiny. Zároveň dětem se vyvíjí ty střeva ještě nějakou dobu těm malým miminkům a u nich by ta vláknina nebo její přílišné množství mohla způsobit to, že by se ty živiny nevstřebávaly ve střevu úplně dobře, že by prostě velmi rychle prošly. To neznamená, že nebudeme používat třeba celozrnnou mouku, ale nebudeme zbytečně přidávat otruby, anebo těm úplně malým miminkům budeme loupat ta jablíčka, nebudeme jim dávat přímo ty šlupky. Proto se také úplně malým dětem ty věci rozváří, protože tím narušíte tu strukturu. A nebo můžete na druhou stranu používat různé triky třeba z raw foodu, kdy oni zase velice dobře mixují nebo odšťavňují. Tímhle vším se postaráte o to, aby tam té vlákniny nebylo moc, anebo byla stravitelnější. Dalším specifikem je, všichni už dneska víme, že tuku, pokud jsou zdravé, tak se nemáme bát, to je takový přežitek, ale speciálně u dětí. Dětský organismus si bere mnohem víc energie tím, že děti konzumují tuky. To znamená, že do dětské stravy se opravdu dává víc těch ořechů a těch oříškových másel a těch mlék a zdravých olejů, jako je konopný olej a lněný olej a řepkový olej a kape se už do prvních příkrmů ten olejíček třeba. To tady ani nemusím možná zmiňovat. Já tam mám nějaké vykřičníky, těch se nelekejte, ty tam mám, protože jsou věci, které chci opravdu říct. A jedna z nich, což je teda pouze můj osobní názor, ale ráda ho opakuji, je, že si myslím, že zdravé dětské stravy, podle mého názoru, se docílí tím, že si vezmete informace, teď tomu říkám jako z veganského výživového mainstreamu. To je většinou to, co k nám chodí z Ameriky, kde už veganské děti mají třeba i odrostlé. Jsou to knihy, kde jsou recepty. Poznáte je podle toho, že když si to čtete, tak máte pocit, že to byste jedli tak 3 dny ty porce. Jo, tam jsou takové různé tofu krémy, obrovské porce, velice bezpečné. A takže to je jedna věc. A tyhle informace teda najdete potom, já vám ještě vás chci upozornit na tuhle tu brožurku. A abyste měli představu, čemu říkám veganský výživový mainstream, tak to je třeba, to jsou informace v téhle brožuře, o které ještě budu mluvit. A doplnili je, pokud by to bylo ideální z mého hlediska, o informace z alternativních výživových směrů. Já osobně si myslím, že pokud chcete vytvořit zdravý jídelníček, tak je výborné se inspirovat alternativními výživovými směry. To znamená, na jednu stranu si můžete vzít triky z makrobiotiky, na druhou stranu si můžete vzít to nejlepší z raw foodu a to, co vám z toho takovou fúzí vyjde, může být opravdu zdravý dětský jídelníček. Já osobně se dost obávám o to, že ve chvíli, kdy nám sem vlezou ty trendy z Ameriky, kde mají plné regály už průmyslově zpracovaných potravin pro vegany, což je skvělé pro ty velké vegany. Oni si občas dopřejí něco, na co byli zvyklí, chuťově to odpovídá, ale určitě to není něco, čím bychom měli naplnit dětské jídelníčky. A o to si ta budoucnost podle mého názoru tak jako trošku koleduje, že tam budou ty krabicový mlíka a tam budou ty pomazánky z obchodu a tam budou ty náhražky toho masa z obchodu a tam budou ty sýry, co nejsou sýry, ale jsou vlastně jenom kokosový tuk a škrob. A výživově těm dětem nic nedají, ale navíc ještě mají různý přídatné věci, o které nestojíte. To znamená, že na občasné obohacení jídelníčku chuťově třeba jogurty. Takový typický veganský jogurt nemá nic, co by dítě moc dvakrát potřebovalo. Pro vás dobrý, ale do dětské stravy bych ho třeba vůbec nezařazovala. Zatímco bych zařadila věci z raw foodu, to znamená odšťavňování, smůzíčka, makový, konopný, mandlový mlíka, to jsou všecko triky z raw foodu, pomazánky ze semínek a na druhou stranu věci z makrobiotiky. Pokud naučíte děti na pickles, tak máte vyhráno na dlouhou dobu. Makrobiotika má skvěle zpracovaný, jak vařit luštěniny, aby nenadýmali děti a tak dále.
Trošku se bojím, že ve chvíli, kdy se vegani budou stravovat opravdu až z těch obchodů, kde bude čím dál tím větší nabídka zpracovaných věcí, tak budou zdravotně na tom vlastně stejně jako většinová populace, která se taky stravuje z těch obchodů a haže si tam ty barevné pytlíčky a nečte si to složení, už nemusí. A budou dál naplněny ty ordinace těch pediatrů a všech těch ostatních nemocničních oddělení. Ovšem, když je nemocný masožravec, tak to je norma, ale až budeme mít nemocný veganský děti, tak to dostaneme pěkně sežrat. Takže bych si na to dávala trošku pozor. A druhý vykřičník mám u toho, že běžně se děti učí na takzvané dospělé jídlo do jednoho roku. Když si přečtete, jak stravovat dítě v příručce od HAMI, nebo když budete poslouchat vaši pediatričku, tak vy přibližně půl roku kojíte, pak začnete dávat příkrmy a do roka dítě má přejít na takzvanou dospělou rodinnou stravu bez soli. To je běžně, jak se to s dětmi dělá. Alternativní výživové směry vám řeknou, dejte to do 3 let, roztahněte to a ať to dítě přejde na dospělou stravu do 3 let. To se mi dřív hodně líbilo, tato myšlenka. A pak, když byli synovi 3, tak jsem si říkala, jak je to zvláštní, že? Takže kde je ta hranice? Já budu živit 3leté dítě jako dospělého? To je úplná hloupost. Dítě potřebuje svou dětskou stravu. Dokud je dítě, tak má specifické potřeby na růst a na živiny a na to, kdy sportuje. A můj syn se nebude stravovat jako já, která nerostu a nesportuju. To znamená, že dětská strava podle mého názoru má být tak dlouho, dokud je dítě, dokud mu prostě není 18-20 a není dospělé, tak potřebuje svou stravu podle svých výživových potřeb. Takže my třeba něco jíme samozřejmě doma spolu, ale některé svačinky a snídaně a večeře má podle sebe, protože potřebuje úplně jiné věci. Půjdu dál. Napadá vás něco? Někoho? Tak, co se týče potravin, který znáte, protože většina vás je vegani, tak a maličko bychom je přizpůsobili na dětské potřeby. Tak jako první jsem dala luštěniny. Dala jsem je tam schválně, protože na luštěniny někteří noví vegané zapomínají. Ono je to protivné ty 2 hodiny vařit ty fazole anebo to namáčet přes noc. A na to nesmíte zapomínat. takže luštěniny jako základ určitě i v dětské stravě doporučuju. Pokud se vám nechcou vařit, tak já prostě dělám to, že uvařím celý hrnec a nahážu ty pytlíčky do mrazáku a pak je jenom vyhazuju na pánev a mám, nebo rozmrazím a udělám humus a je to velice rychle hotové. A tomu vaření se věnuju jeden večer třeba za 14 dní, jenom že tak kontroluju hrnec. Takže luštěninám se nevyhýbejte. Malé děti se většinou rozjídají červenou čočkou. To je taková první bílkovinová věc, která se jim dává do prvních příkrmů. Vy víte, že červená čočka se dá uvařit bez namáčení, dá se rozvařit geniálně úplně na kaši. To znamená, že to je takový miminkovský jídlo, že vy do toho rozvařeného hokajda nebo mrkvičky a třeba jahel, které se třeba namixují na nějaké pyré, se přidá lžička červené čočky. To bývají taková miminkovská jídla třeba na 7, na 8 měsících. Další luštěniny, které se dětem přidávají okolo roku a dál, záleží, každé dítě je v jiném tempu rozpapané, někde se dlouho kojí, někde se zaskojí míň, tak to většinou bývá ta čočka, potom se přejde na fazolky a dzoky, které vlastně nejsou fazole, oni se tak nechovají, jsou taky velice jemné, dají se dobře rozvařit a výživově jsou báječné, a pak na cizrno. A třeba fazole v dětské stravě já ani nezařazuji. Zdají se mi těžko stravitelné, nebo úplně minimálně. Takže my třeba žijeme bez fazolí, ale určitě by se dalo. Taky, ale až někdy v pozdějším věku. Obiloviny, kterými se začíná, bývají to ty bezlepkové, to znamená, že rýže, jáhly, pohanka, quinoa, amarant, tef, to všecko máte bez lepku. Oves má trošičku jiné lepkové složení, ten lepek, který v něm je jiný. Takže ovesné vločky a pak můžete přejít na další postupně.
Záleží, kdy chcete ten lepek zařazovat, jestli vůbec. A zase se dá dělat nepřeberné množství od prostě těch dětských míchanic a kaší, až to přijde v taková risota, když už ty děti kousají a pak už máte i přílohy vedle na talíři. Ořechy a semínka jsou důležitou složkou veganské stravy, zvlášť u dětí. Já osobně si nedokážu představit malého vegana bez mandlí, i když finančně to vypadá náročnějc, tak se mi zdají mandle jako taková ideální věc, se kterou bych taky začínala do nějakých prvních kaší. Takže já jsem třeba vždycky vařila kaše ve vodě, ale pak do nich přišla lžička mandlového másla, čímž získaly ty kaše takovou krémovou konzistenci a zároveň všechny ty výživové věci, které tam očekáváte, jakože od mléka v uvozovkách. Konopná semínka loupaná jsou ideální pro malé děti. A tohle všechno ve formě krému anebo těch mlék neočekáváme, že budou děti křoupat oříšky. Běžně vám pediatr řekne, že ořechy někdy až po třetím roce, ale to je proto, že běžné děti ořechy prakticky nepotřebují konzumovat. Lidi běžně ořechy nejedí, oni si někde dají ty slané arašídy a mají pocit, že mají oříšky. Některé prameny to vysvětlují tak, že se uvádí ty ořechy po třetím roce, protože by je děti mohly vdechnout. Takže u mandlových krémů se toho bát nemusíte. A samozřejmě, že u všech těchto potravin se u dětí vždycky nejdřív zkouší, jestli nenastanou takové ty dětské alergie. To znamená, že vy je nevrazíte dítěti rovnou v hotovém jídle, ale jako rodič si předem nastudujete, jak se zavádí každá nová potravina. Dává se 3 dny a zkouší se to. Takže já bych byla proto, aby první ořechy a semínka byly třeba mandle a sezamové semínko, bílé tahiny je pro děti velmi dobré, anebo to máslo z těch bílých mandlí, ale zase pomaličku zkoušíte. A ty ostatní oříšky se zase zařazují až postupně po roce a dál potom. Takže já jsem třeba mák dala hodně jako pozdě, protože jsem se bála alergické reakce, ale znám děti, jejich rodiče se toho nebáli a vyzkoušeli to brzo a děti pijí mandlové mléko na roce. Takže vyzkoušet. Jako rodič taky zjistíte, když budete studovat, že každý pramen uvádí trošku jiné informace, co se týče těch alergií, tak velmi protichudné. Někdo vám řekne, že červená řepa je skvělá věc do prvních příkrmů a někdo vám řekne, že vůbec nedávajte červenou řepu, má plno látek, které nechcete, které zamezují vstřebávání zase něčeho jiného. Vyzkoušejte podle sebe taky. Podle vašeho dítěte, podle vašich chutí. Ty malé děti už kolikrát navykáte na ty chutě, které jí maminka, když to dítě je v bříšku. Takže pokud vy jste zvyklí jíst červenou řepu, tak se asi nebojte jí dát ani malému dítěti a podobně. Celkově bych řekla, že co se týče toho stravování, je toho hodně na vás jako na rodičích, co vyzkoušíte a do čeho půjdete a jak si to uspůsobíte sobě. To, co tady říkám, jsou takové úplně obecné zásady, které vy si ale musíte ušít na míru vaší rodině, vašemu dítěti. Znám x veganů a kdyby jsem srovnala jejich jídelníčky, tak budou jíst úplně jiné věci a stejně veganské děti. Tam je opravdu ta škála toho, co můžete jíst a jak to můžete udělat, je obrovská. Takže tohle jsou jen takové základní věci, ze kterých se to dá sestavit. Když pokračujeme, tak samozřejmě nám přichází zelenina, přichází ovoce. Zelenina v každém vařeném jídle by bylo dobré mít i vařenou zeleninu. Znáte ty klasické příkrmy, kdy se dítě rozjídá na mrkvičce, pak na cuketě, pak se jde na Hokkaido. A podle toho taky, v jakém roce, v jaké fázi roku přichází to rozjídání, tak dáváte to, co je sezónní. To znamená, že když vám vyjdou první příkrmy na léto, tak můžete klidně dávat zralé meruňky. A když vám přijdou na zimu, tak budete vařit to Hokkaido. Je to takové logické, jak to přijde. Co se týče doplňků, tak obecně se uvádí samozřejmě jako pro všechny vegany B12. Někdo ji dává až potom, co přestává kojit, ale sám ji užívá během kojení. Někdo dává i pro jistotu. Existují varianty pro miminka v kapkách. Dá se celkem jednoduše už dneska třeba na Facebooku se v tomhle poradit s jinými rodiči a vyzjistit, jaký doplněk používají.
A potom D-vitamin. D-vitamin dostává každé miminko, když přijde z porodnice, tak má napsaný Vigantol. My používáme jiný veganský D-vitamin, který dneska už se dá sehnat i vitamin D3, který normálně byl jenom živočišný, tak už se dá sehnat i rostlinný. A tyhle ty dvě věci se doplňují. A potom samozřejmě, co uznáte za vhodné. Já jsem měla to štěstí, že moje dítě skvěle a hodně jí, ale vůbec nevím, jak bych to řešila, kdybych měla takové to dítě, co je nejedlík. Znáte ty děti, co úplně odmítají, co vypadá, že jedí ze vzduchu, co nejedí nikde nic, občas si dají suché těstoviny, zvláštně, že většinou to přežijou až jako do dospělého věku, zvládnou to. Ale veganští rodiče, když se jim tohle stane, tak jsou opravdu hodně vylekaní. Takže potom třeba bych zvažovala i nějaké jiné postupy a třeba bych si vygooglila nějaké proteinové nápoje nebo něco takového, anebo v doplňkové koktejly, abych si jako byla jistá, nebo multivitaminový tablety, že jako to dítě něco prostě jsem do něj jako dostala, abych se uklidnila víceméně hlavně. Ale moje dítě jí hodně, takže jsem docela v klidu. Kolikrát to je třetí, čtvrtá večeře, takže tam je toho dost. To, že vaše dítě se bude stravovat vegansky, přináší spoustu výhod. Rozhodla jsem se vytvořit celý slide na téma výhody veganského stravování dětí. Jednak dítě dostane zdravé stravovací návyky, které třeba v pubertě popře, ale bude se mít k čemu vracet. Potom považuji za hrozně podstatné, že vy navyknete to dítě na určité chutě. To znamená, že tak jako vy, když jste nemocný a je vám smutno, tak si vzpomenete, že kdykoliv jste byli nemocný, tak vám maminka dělala vaše oblíbené jídlo, tak malý vegan si vzpomene na své oblíbené jídlo, na svou oblíbenou chuť. To znamená, že on nebude tak jako vy muset překonávat ty své oblíbené chutě na živočišné potraviny, ale už bude rovnou navyklý na něco dobrého rostlinného. Tohle je velké téma, když se diskutuje, jestli dítěti nechat na výběr a ochutnat a ať se rozhodne. A já vždycky říkám, mně přijde mnohem férovější k dítěti do budoucna mu nedávat furt na výběr, aby se ono muselo znovu každý den rozhodovat a znovu každý den rozhodovat. To je jedna věc. A druhá věc je, když mu vytvoříte chuťovou závislost na nějaké živočišné potravině, víte, jak ono se jí bude těžko vzdávat. Vzpomeňte si, jak vy se těžko jste se vzdávali sýru a jak jste se těžko vzdávali vašich oblíbených nějakých řízků nebo uzenin. A tyhle děti mají tu výhodu, že oni tohle překonávat nemusí. Pokud to dítě to nepozná, tak ono nejenže potom netouží, ono mu to i smrdí. Můj syn třeba nikdy neměl jogurt, neměl ani žádnou náhražku samozřejmě, a doteďka, když mu nabídnu nějakou skvělý francouzský báječný z probiotiky, on to neochutná, protože to je bílý, je to nakyslý, je to fakt divný, připomíná mu to, co mají ty děti, a to je určitě z mlíka. On už si nezvykl, on už to nechce. Takže já tohle vidím jako výhodu do budoucna, že on tam mnohem míň si myslím, že pak hrozí nějaké tužby po nějakém jídle. Tak, školky přijdou. Mám tam velké téma, školky, všecko přijde. Tak, takže naučené chutě považuji za opravdu podstatnou věc. Potom se mi líbí, že pokud teda jste vegani, tak musíte vařit. Veganství bez vaření víceméně nejde. Mně se líbí ten návrat k tomu, že chystáte jídlo doma. Dítě vidí, jak se vaří, vidí, co se do toho hrnce dává. Od malička ví, jak vzniká jídlo. Ono bude taky jednou vařit. Nám to ještě přijde normální, ale v takové Americe nikdo nevaří. Myslím si, že tam to pak mají jako třeba vegani trošku horší, když si chcou dělat nějaké zdravé jídlo. Takže to, že se jídlo chystá doma, jak se chystají svačiny, že si pak nachystám svoje jídlo, taky považuji za výhodu do budoucna. Zároveň s jídlem dítěti vysvětlujete samozřejmě i ty souvislosti ostatní. To znamená, že ono ví, proč jíme to, co jíme. A potom to, čeho se na jednu stranu všichni veganští rodiče bojí. To znamená, že vychováme nějakého introvertního outsidera. A na druhou stranu se na to dá podívat přesně
jako na položku z tohohle seznamu, dá se na to podívat jako na velkou výhodu. My nechceme vychovat další ovečku, která bude chtít být jako všichni ostatní. My chceme vychovat individualitu po všech směrech. My chceme vychovat člověka, který si bude schopen obhájit sám sebe a to, co je. To znamená, že proč po něm tohle chtít, až bude dospělý a už to po něm chci teď, aby dokázal říct, ale já to mám takhle a vysvětlit to těm kamarádům, nebo takhle my to nemáme a vysvětlit to té paní učitelce. Takže i tohle považuji za hodnotnou zkušenost. Uvědomuji si, že jsem to jídlo hodně přehopsala a mohla jsem si to dovolit proto, že vám chci doporučit, abyste si všichni odnesli, mají tady na stánku, zajistila jsem, že jich bude dost, tuhletu brožurku. Je to brožura, poměrně nevypadá, ale je poměrně obsáhlá. Je přeložená z německého originálu. U nás ji vydala Česká veganská společnost. Veganská strava pro děti a těhotné a kojící ženy. Je tam úplně všecko, co byste mohli potřebovat. Je to tam hezky v souvislostech a hlavně je to tam výborně ozdrojované. Je to něco, co třeba můžete nechat pediatrovi v ordinaci, pokud by se chtěl dovzdělat, tak může podle tohodle. Takže velmi doporučuji si tohle vzít. Zároveň vám tam třeba docvaknou věci, které já jsem tady dostatečně nevysvětlila, protože by to opravdu, abych to vysvětlila, tak když jsem dělala přednášku o prvních dětských příkrmech u nás ve zdravé výživě, tak jsem mluvila 3 hodiny a ještě jsem ukazovala jednotlivé potraviny a říkala jsem, jak se z nich vaří. To znamená, že to dost dobře nemůžeme obsáhnout a já už bych to uzavřela a odkázala bych na brožurku, pokud samozřejmě nemáte nějaký konkrétní stravovací dotaz teď. Tam byl nějaký vtipný, konkrétní stravovací dotaz? Ne, teď už 50 se ptáme na B12, ale ne. Na B12 se ptát? Jo, to byla strana. Dobře. Tak. Si chci taky tady pobavit, to je jak ve škole, jak tam se baví. Vzadu někde se baví a já tady vůbec nevím, co se děje. Tak. Co se týče jídla teďka ještě, než přijdeme k té etice. Jak vysvětlujete a učíte dítě vnímat jídlo? Prosím vás, první fáze je, že dítě vůbec neví, co si strká do pusy. To je taková ta fáze, kdy vezme kámen a je schopen ho začít žužlat. V této fázi mluvit o svobodné volbě, když si něco vloží do úst, a babička říká, tak nech ho, asi to chce, nezakazuj mu to, je opravdu úsměvné. Takže tak jako nedovolím dítěti, aby vypil jar a nedovolím mu ani, aby si vzalo třeba hořtici, že, na nějakých prostě roce a půl, nebo aby mi pilo víno, tak prostě jednoduše řeknu na rodinné oslavě, že tohle to my nejíme a tohle to nebudeme jíst a když mám pocit, že dítě už je schopné vnímat, tak velice stručně dodám proč. Takže ta definice tohle to je ze zvířátek, to je, masíčko je ze zvířátek, anebo to je mlíčko, ale to je mlíčko protelátka, to my nepijeme. Úplně do určitého věku postačí. Mně se nikdy nestalo, že by se dítě vrhalo nějak moc po jídle, ale jsou takové děti a musím říct, že kdybych měla takové dítě, tak z praktického hlediska tomu jako zabraňuju. Prostě jezdím na návštěvy až po obědě. A vozím si samozřejmě vlastní jídlo a nechodím na veliké oslavy, kde budu muset prostě dítěti něco zakazovat, když tomu ještě nerozumí. Takže bych to trošičku zajistila z obou stran. Později samozřejmě vysvětlujete proč, vysvětlujete to úměrně dítěti po takových spirálách, vždycky se k tomu tématu čas od času vrátíte, když je potřeba a můžete jít víc do hloubky a vysvětlit to víc. Ku podivu, dětem to prosím vás přijde docela samozřejmé. Děti milují zvířata.
je určitý věk, kdy děti úplně stejně milují setkání s broukem, jako s prasetem, jako se psem. Je to pro ně největší zážitek prostě týdne nebo měsíce. To nenahradíte ničím. A v téhle fázi, je, když jim vysvětlíte, že jako zvířátku bychom ublížili, kdybychom tohle jedli, tak přece nebudeš jíst kus zvířete, tak to dítě to úplně chápe, ono s vámi vůbec nediskutuje, to je úplně pro něj jasné. Pro nás to jasné není, ale pro tyhle děti to jasné je. Později ve školce jsem se občas ptala, když syn chodil do školky a nosil si vlastní jídlo, pak budu vysvětlovat, jak jsme k tomu došli, tak já jsem občas dělala takové testovací dotazy, jestli jako by to nechtěl ochutnat, nebo jak si připadá, nebo jestli by chtěl jídlo, jako mají ostatní. A ta reakce opravdu je vždycky negativní a ještě je taková hodně udivená. To dítě tak vykulí oči, jestli to myslíte vážně, že by jako mělo si dát do pusy kus zvířete, uřízlej kus z něčí nohy, který někdo upekl v troubě. Pro ty děti je to úplně absurdní představa. Podobná pro nás nikoho tady ne, protože my všichni jsme to jedli a byli jsme svého času navyklí, že je to potravina. Tyhle děti to nikdy nezažili. A je to jako, kdybych se vás teďka zeptala, jestli máte chuť, jako že jsme zabili sousedku, jestli si nedáte kousek. Že to je výborný. Opravdu jako takhle jim to přijde. Ty zvířata jsou opravdu pro ně něco, co nechápou, proč by měli se, co by se mělo porcovat a co by se mělo zpracovávat na jídlo. Zároveň jim to jako smrdí. Oni na to nejsou zvyklí z domu. My, když jdeme po chodbě a někdo tam vaří guláš, tak Krištof si zacpává nos a není mu moc dobře a utíká po těch schodech. Takže oni potom opravdu netouží. Ta představa těch veganských dětí, co se vrhají za zády rodičů po řízcích, je úplně scestná. To vám můžu na 100% jako odtřísáhnout. Ty jsi chtěla zeptat? Já jsem se chtěla, jak by se tady třeba s vajíčkama. Vajíčka. No, měla jsem, tam se budu dívat a tady to budu číst. Já vám musím opakovat dotazy. Vajíčka. Takže, vajíčka, v určité fázi, když jsme neměli možnost do těch, mně by se bývalo líbilo to všechno tomu dítěti ukázat live, vzít do té slepičárny, ale do té pořádné slepičárny, do té, jak tam nejsou ty okna, jak je tam hrozně moc toho prachu. To je strašně smutné. Já vím, no právě proto, já vím. Jak se tam vypadá. No, tak přesně tam, jako mě by se hrozně líbilo to ukázat live, jak to je, ale to nemáte kolikrát možnost. Já vám pak ukážu na fotkách, že my jsme třeba aspoň byli v kravíně. To znamená, že úplně malému dítěti jsem kreslila obrázky. Vyprávěli jsme si o slepicích, co jsou zavřený, nemůžou roztáhnout křídla, kreslila jsem je v těch klecích a pak jsme kreslili ty slepice na louce, na tom slunku a jak by měly být s těma dětmama a s těma mámama a že je vlastně lidi zavírají kvůli těm vajíčkám. Takže to jsou takový jednoduchý malý příběhy. Já mám pro vás pak spousty ilustrací z dětských knížek veganských, zahraničních, kde je to třeba hezky ilustrováno, takže existují Maminka vykládá, existují knížky a můj syn teď už se na krvavá videa tak moc nechce dívat, ale když byl menší, tak já jsem neměla problém, takový ty úplný hrůzy, ne, ale neměla jsem problém mu ukazovat jenom jako, když někde byli s investigací, jenom jako realita, a byla tam jenom ta realita toho, jaký to je, tak já jsem neměla vůbec problém ho vzít na klín a pokud to chtěl vidět, tak mu to ukázat. To znamená, že on viděl věci, které prostě 90% veganů nevidí, protože se toho bojí, tak on to jako zkoukl, takže on to má nakoukaný. A mám to tam pak taky na ilustraci, tak pak teď to řeknu, pak to projedu rychleji. Já jsem třeba měla právě ráda takový ty záběry, kdy dochází k přímým záchranám zvířat, samozřejmě nelegálním, ale oni si to tam předtím nafotí v té slepičárně, jak to vypadá, a takže vy ukážete, jak jsou ty zvířata zavřený, povídáte si o tom, jak se tam asi tak cítí a potom oni jich pár jako vysvobodí a dávají je na tu louku a z toho jsou třeba obrázky nebo i videa a ty slepice tam poprvé roztahují ty křídla a zkouší si,
jestli jako dokážu šlápnout na tu trávu a to, a teď se o tom s tím dítětem jako povídáte. Takže my jsme různě improvizujete, každé dítě je jiné. A není to, prosím vás, zase téma, které bychom řešili, teď to vypadá, že nic jiného neřešíme. My žijeme normální život a občas narazíme na tohle téma, tak si o něm povídáme, jak ho máme my. Takže využíváme různý praktický situace. Já pak budu mít tam fotky, na kterých vám tyhle ty příběhy. Občas mi to přijde, že kdo chce poslouchat teda ty rodinné historky, to nevím, ale tak vám můžu tyhle ty příběhy, jak jsem to na tom vysvětlovala, trošku přiblížit, ano? Jsi v tému spíš jako z toho ekologického, jakože si žijou volně, ale ty vajíčka je hodně jiná. Možná bych téma ekologického chovu slepic, které žijí volně, nechala do diskuze potom, jo? Vidím, že vám to vrtá hlavou, tak pak si o tom můžeme popovídat. Chystám se na to, čím je syn starší, to samozřejmě všecko krásně kočírujete do té první třídy, my jsme teďka synovi je 8, ale chystám se na tu pubertu, kdy prostě to dítě už je to jeho, bude si to muset sám pak vybojovat, pravděpodobně nikdo z nás tady si nenechal názory rodičů, každý z nás si je v určité fázi přerovnal a udělal z nich názory vlastní, takže já na to s tím počítám samozřejmě, ale jak už jsem říkala, když jsem mluvila o té chuti, tak moje teorie je, která ta teorie je poměrně optimistická, moje teorie je, že důvody, proč nejsou lidi vegani obecně, tak je to v první řadě pohodlí, v druhé řadě je to chuťová závislost a v třetí řadě je to vnímání zvířat. Je to ten naočkovaný celospolečenský konstrukt, jak vnímat zvířata jako někoho, kdo je nám podřazený a kdo je tady, ze kterého s kým si můžeme dělat, co chcem a můžeme ho využívat k našim potřebám, jakkoliv chcem. To znamená, že ve chvíli, kdy malý vegán nemá chuťový zvyk, zároveň ví, jak si obstarat a připravit jídlo a potom je vychováván sečmi síly stačí k tomu, aby vnímal zvířata jako někoho, kdo má právo na svůj vlastní svobodný život a zároveň lidi jako někoho, kdo nemá žádné právo někomu brát svobodu jen proto, aby si udělal dobře, tak potom je velká šance, že to jednou dopadne dobře. Uvidíme za 10 let. Co se týče veganské výchovy, k tomu už jsme vlastně teďka, jsem vám toho polovinu povykládala, to je to vysvětlování, proč jíme, co jíme a nejíme, jak nejíme a proč a jak lidi vnímají věci a proč je tak vnímají. Na jednu stranu, když si to uvědomíte do souvislostí, tak je to docela legrační, že děti jsou vychovávány k určitým morálním hodnotám. My učíme děti, že ubližovat je špatně. Samozřejmě, že zabíjet je špatně. Učíme děti, že mají pomáhat slabším. A potom vším tím, co je učíme v souvislosti s tím, jak se zachází se zvířaty, tak jim tohleto popíráme. To znamená, že tam vzniká zajímavý morální rozpor. V tomhle tom je veganská výchova ve skutečnosti mnohem, tyhle věci tam jdou ruku v ruce a neodporuje si, na rozdíl od té výchovy karnistické. Pod tím mám spoustu svých poznámek, o čem všem se dá mluvit. To znamená, že vy, když vychováváte malého vegana, využíváte obrázku, využíváte příběhu, pohádek, knížek, chodíte se dívat na zvířata, jak to jen jde, povídáte si ve Zverimexu, že ty zvířata, co tam jsou zavřený, sice vypadají hrozně pěkně, ale jak se asi cítí. Povídáte si o cirkuse, ukážete mu, jak vypadá trénování zvířat v cirkuse a pak si popovídáme o tom, jestli bychom na něco takového chtěli přispívat. Popovídáme si o zoologické zahradě, jestli je potřeba nutně zavřít to zvíře, jen abych se na něj mohl kouknout. Jestli by mi třeba nestačilo podívat se na něj v knížce a ten ledí medvěd by pak tady nemusel celý život strávit chozením do kolečka. Někde tam mám poníky, jsme potkali, jak vozí ty děti.
tak tam je vždycky to první nadšení, že vidí zvíře a pak, když ho necháte dívat se díl, tak to dítě si všimne, že ty poníci mají ty udidla v té puse a že kulhají a že chodí furt do kolečka a že jim není dobře a že mají asi žízeň a pak už vůbec nemá chuť se na něčem takovém podílet nebo projet nebo proč by. To znamená, že tam vždycky, vy tam hodíte tu, záleží jakou optiku tam hodíte. Já vždycky říkám, že když vám prostě tatínek vysvětlil na Vánoce, že kapři se zabíjí, že tak se to dělá. Vy jste tatínka měli strašně moc rádi, tatínek byl největší autorita, táta byl fakt bezva, tak táta tomu rozuměl, jak to v životě chodí, tak se to tak vzali. Já jako veganský rodič jsem schopná tomu dítěti vysvětlit, že ryby vnímají bolest a jak jim je dobře, když je necháme být a že si můžeme dát tisíc jiných věcí a že je hrozně absurdní to, co se děje před Vánoci na těch ulicích a ona už nevnímá ty kádě tam jako něco, nad čím by se mělo radovat, že to je hrozná sranda, že vidí rybičky, ale vnímá to jako něco, kde jsou ty zvířata trápený a trápený zbytečně. To znamená, že jak to jako představíte, tak se dá odkryt tady to vnímání, který je vlastně celá společnost naučená na tom tématu mít. Jsou taky pohádky, tam je takový hrdina, tam je takový malý chlapeček a ten je vegetarián, ale on je ve skutečnosti asi vegan, ale ono se to tak nepřekládá v angličtině, tak to je hodně fajn. Máme doma zvířata, to znamená, že ten vztah se docela hezky buduje i na tom, že to dítě vyrůstá ze zvířaty. Občas můj syn i na ulici pozoroval, jak se ti jeho vrstevníci strašně divně chovají ke svým psům. Naučíte to dítě na určitý věci být vnímavější a vidět je trošičku jinak. No, a teď přichází ta praktická věc. Já vždycky říkám, že tyhle přednášky o malých dětech a o tom, jak to malé děti zvládají, dělají z lidí, co ještě nejsou rozhodnutí a bojí se, že oni to nezvládnou, tak z nich dělají vegany, protože když si poslechnete, jak pětileté dítě to musí zvládnout ve školce, tak pak už se nebudete tak bát o sebe. Takže ve skutečnosti ty problémy malých veganů úplně kopírují problémy velkých veganů. Tak jako vy prostě nevíte, co byste snědli, když jste na pracovní cestě v cizím městě, nebo vám dělá problémy váš lékař, nebo vám dělají problémy vaši rodiče s vaším veganstvím, tak podobně to mají ti malí vegani. A tak jako vy jste smutní z toho, co se děje zvířatům, tak to mají malí vegani. A tak jako aktivisti mají občas pocit, že to, co dělají, je úplně na nic, protože se vůbec nic nemění. Tak stejné pocity dostával můj syn na 5-6 letech, že to, že jí prostě jiný jídlo, absolutně nemá žádnou souvislost s tím, co se děje zvířatům ve velkochovech a jak to souvisí a čemu to pomáhá. A říkal mi, proč pro boha ty vegani nejdou něco pořádného dělat. Proč se jako schází a povídají si a jedí to veganské jídlo. Jak tyhle dvě věci jsou propojené. To znamená, že to, co napadá nás, napadá i ty děti, to, co žijeme my, tak žijou i ty děti, ale oni jsou malí, takže jim s tím musíme trošku pomáhat. Školky jsou obecně problém a to proto, že ze zákona jsou děti povinný, nebo vy jste povinný jako rodiče odebírat školkovou stravu. To je ze zákona, z vyhlášky. Moje zkušenost je, že velice, velice dobrá, nejenom osobní, ale i zkušenosti všech veganských maminek, se kterými jsem v kontaktu, jakože už jich pár, nějaká desítka jich bude, tak všechny to zvládly. Žádné veganské mamince, co znám, se nestalo, že by nevyřešila školku, protože máme dostatečnou motivaci to vyřešit. Teď nechci vůbec, aby to znělo povýšeně, ale většinou se nedaří vegetariánským maminkám. Já jsem o tom přemýšlela, proč. Proč ty vegetariánské maminky, proč jim řeknou ve školce, že to nejde? Proč jejich děti si dávají maso na stranu a chudáci jedí jenom kolínka, celou školku? Protože tam je furt takový zvyk dělání kompromisu. Jo? Zatímco prostě vy jako veganský rodič víte, že
přesto nejede vlak. Buď prostě seženete soukromou školku a zaplatíte ji, nebo jdete do lesní, kde je poloviční, platba, protože tam nemusí platit ten nájem, anebo nemáte na soukromou školku, tak jdete do státní, sednete si s ředitelkou a jasně jí vysvětlíte, jak je to pro vás podstatný. A když jí to podáte takhle, jakože je to pro vás podstatný, tak najednou ta domluva jde. Takže všechny veganské maminky, co znám, zvládly tuhle domluvu i ve státní školce. Stejně jsem to měla já jsem čekala, kdo ví, jakou diskuzi, a nakonec se tam řešilo jenom 2 hodiny, jak to teda provedem, aby oni byli dostatečně papírově krytí, protože oni taky mají kontroly a nemají to jednoduchý a nikdy se s ničím takovým nesetkali, což mě úplně fascinuje, protože si říkám, co dělali ty generace těch vegetariánů před námi, že žádná instituce v životě neslyšela, že by tohle bylo potřeba řešit. Proč my jsme teď všude první? Tato jako generace. To samé jsem měla ve škole. Já jsem tam přišla, předem jsem se domluvila, jestli by v jídelně mohli synovi ohřívat vlastní jídlo. Oni mi řekli, že nebude problém, ať se přijdu domluvit 1. září. Opravdu 1. září nebyl problém. Já jsem přišla do jídelny, já jim neplatím ani korunu a oni nandávají a ohřívají synovi to jídlo, co si nosí z domu. A já jsem se paní ptala, jestli je tady víc takových dětí, a ona mi říkala, v životě jsme to nezažili, my jsme koupili tu mikrovlnku kvůli vaší žádosti tady. Ano, já žiju v Boskovicích, to je malé město, 10 000 obyvatel, ale to je město vegetariánů, tam je obrovská vegetariánská základna, a školy a školky v životě neslyšeli, že by někdo chtěl nějaké jiné jídlo. To znamená, že ve chvíli, kdy se chcete domluvit, tak to nějak domluvit jde, a není potřeba se toho dopředu bát. Já to takhle mám nastavený, že až přijde ta situace, tak ji jako půjdu a nějaký vyřeším. A zatím, musím zaklepat, to tak vždycky bylo. Takže syn si nosí vlastní jídlo do školky, i do školy si nosil. Je to práce navíc, občas jsem z toho trošku unavenější k večeru, těch svačinek je hodně a do školy jsem ještě tu polívku vařila a všecko a mám, chci, aby to bylo relativně čerstvý, ale absolutně mi to stojí za to, nejenom z toho etického veganského hlediska, ale i prostě po té výživové stránce. On opravdu, když to srovnám s tím, co snědí ty děti, co vedle něj sedí, tak to je 4násobná dávka jako všeho po všech stránkách. Já jsem se teď dozvěděla ve škole, že vlastně on nestíhá sníst to svý jídlo. Oni mi ho začali vracet zpátky. Já říkala, Krištofe, co blbneš, teď to již 2násobky, já ti tam dávám maličko. A on říkal, mami, já to jako vůbec nestíhnu sníst. Oni ty děti, jak jim to nechutná, tak oni to nejedí. A jsou domluvený s paní učitelkou, že stačí, když snědí jako polívku. Takže oni to všecko odnáší, máme tam to je plný jídla, oni všecko odnesou, ty děti. A on tam nechce zůstávat poslední a prostě pomaličku si jíst to svoje jídlo. Takže já jsem mu to začala dávat bez polévky, začala jsem mu dávat menší porce, trošku méně salátu, protože to křoupal furt dlouho, aby jako to stihl a i tak je poslední. A když jsem si uvědomila, že co ty děti teda snědí za celý ten den, když vlastně vynechají celý oběd třeba. Jo, takže jsem ráda i z toho výživového hlediska, že může mít vlastní jídlo. Řeší se lékaři. Zase bych řekla podobnou věc jako se školkama. Takový vegetariánský zvyk byl, že se to ani nedozvěděl ten doktor, že nějak tak jako proplula ta generace, ani to nevěděl. Apeluju na veganské rodiče, aby se toho nebáli, aby předvedli své zdravé veganské dítě, aby prostě informovali lékaře nebo mu zadali, ať se teda informuje, jo? A po případě samozřejmě, pokud se setkáte s někým hodně nepříjemným, tak zkuste 2x, 3x a potom prostě změňte. Pediatru je víc. Nepotřebujete pediatra, který vás bude nutně podporovat, ale bude stačit pediatr, který vás bude respektovat a pozná, že víte, co děláte. Oni většinou, když velice rychle vyzjistí, že jako máte načteno, a většinou třeba nabídnou veganským rodičům, že jim budou dělat krevní testy jednou za rok, ale třeba moje pediatrička, když jsem chtěla krevní testy, tak mi říkala, já ale nevidím důvod. Já nevím, proč bych vám, to je zdravý dítě, já vám nebudu prostě psát, že jsem si myslela, že je nemoc, já mu nechci psát do karty, že jsem měla podezření na nějakou nemoc, protože jako já ji nemám. Takže bych byla ráda, aby jako veganští rodiče fungovali i jako informátoři lékařů, prosím, říkejte to a zabojujte trošku.
protože vyšlapáváte cestičku těm ostatním. Pokud budeme furt potichonku, tak to bude furt to samý. Řeší se vztahy s kamarády, to je hodně zajímavá věc. Já si musím začít hlídat čas. Do 18. To je hodně zajímavá věc, to je zase to samé, co máte vy jako dospělí. To znamená, že máme masožravé kamarády, kteří ale jsou velmi informovaní a velmi tolerantní. Pokud by byl někdo protivný, tak se s tím nekamarádíme. A pak máme veganské kamarády a vegetariánské, kterých se velmi považujeme, protože ty jsou nám automaticky okamžitě v něčem bližší. Krištof svého času jako malé dítě počítal na prstech, kdo je vegan a kdo je vegetarián a kolik zná lidí, kteří jsou jako... A vždycky, když se s někým seznámí nebo tak, tak i tam tak jako dodá, co ten člověk jí. A tak je rád třeba, když aspoň trošku nejí. Jo? A tomhle je hodně podobný. Často se řeší prarodiče. To já na Facebooku v těch diskuzích vidím jako nejčastější problém. Tak jako vy jste si vybojovali na svých rodičích ty vaše bitvy, museli jste to doma nějakým způsobem vykomunikovat, tak tohle přichází v mnohem větším gardu. Pokud se rozhodnete mít veganské dítě, tak teď si to musíte najednou obhájit před těmi prarodiči. Já jsem v tohle za docela velkou razanci. Ve chvíli, kdybych měla podezření, že moji rodiče budou cokoliv dělat za mými zády, tak tam dítě nechám samotné a pravděpodobně i omezím návštěvy. Až takhle bych na to šla. Věřím, že se to dá vytrénovat. Moji rodiče to vycítili poměrně brzo. To znamená, že syn tam třeba byl sám až po 3. roce. Moje maminka vaří výborně jeho oblíbená jídla. Dokonce, když vypráví pohádky, tak úplně sama od sebe mu měnila konce. To jsem byla dost jako až zaražená, že v polovině červené karkulky si uvědomila, že vy jste ti vegani, to budeme muset nějak jinak zakončit. Takže moji rodiče jsou na tohle báječní, vykazují přesně ten druh respektu a tolerance, že sice oni si to dělají po svém, ale absolutně by nezasahovali do mojí výchovy. A tohle bych si představovala i v ostatních oblastech. Pokud dítě nějak vychovávám, jako matka, jako rodič to nastavím, tak to okolí musí dodržovat. Co se týče škol, tak to si nechám na obrázek. Já zkusím rychle projet ilustrační stránku věci a ještě nám zbyde čas na dotazy. I když říkám, nejradši bych všecko ukázala v reálu, tak to prostě bohužel není možné. To znamená, že my jsme často volili ty videa, ale blízko našeho bydliště jsme měli kravín, takže já jsem vzala Krištofa párkrát do kravína. Tenkrát ještě moc nemluvil a takhle si tam sám chodil a to jako není úplně k smíchu. On měl docela jako silný zážitek doteďka, až vlastně teďka o tom občas mluví. O ty krávy tam nebylo moc dobře postaráno. To je jen tak jako malý Krištof, to je z nějaké jiné přednášky, to vás nebudu fotkama dítěte zdržovat. Já ještě chci k tomu kravínu. Takhle tam byly bez jídla, asi druhý nebo třetí den. Normálně ty žlaby jsou jako naplněný tím jejich strašným, tou směskou. Jsou furt přeplněný, protože ty krávy musí furt trávit, takže oni musí furt jíst. A oni už tam byli druhý den bez jídla, protože byly nějaké městské slavnosti a zároveň tam měli jako silně nevyklizeno. To znamená, že byli tenkrát po kolena. Tohle je podestýlka, která se dělá z kravího trusu. Oni ho vysuší, jsem se dozvěděla. A dávají jim to jako podestýlku. To znamená, že potom ten vysušený kravý trus se smíchá s tím novým kravým trusem. A ty krávy tam stojí prostě a mají těch výkalů až po kolena. A některý tam v tom mokrém se tam tak jako klouzali už pak. Vypadalo to takhle. A to je taková má historka z toho, to jste neměli vidět, to totiž je překvápko. Tohle jsme tenkrát posílali na krajskou veterinární správu, která přijela dělat kontrolu a napsala nám, že je všechno v pořádku, protože na jejich kontrole, i když měli 50 takovýchhle fotek, tak tohle jsou fotky z kontroly krajské veterinární správy. Protože krajská veterinární správa jezdí na
namátkovou, nebo jak oni tomu říkají, kontrolu, ale ona je ohlášená týden dopředu. To znamená, že ty krávy, které tam při našich 6 předchozích návštěvách nikdy neměly slámu, se teda jednou dočkaly slámy, byla jich tam najednou polovina. A takhle si tam, už jsem si to zase vypla, takhle si tam jako lebedí prostě na té slámě při té kontrole. Takže to jen tak úplně okrajově na ilustraci, jak funguje krajská veterinární správa. A to je taková moje historka s návštěvama kravínu. To jsou ty poníci, o těch jsem mluvila. To je nějaká výstava drobného zvířectva. Venku je asi 30 stupňů a tam se vystavují nějaké kachny. Tak my jako nejdeme s Krištofem pryč. My se tam jdeme právě podívat. Teď jemu je třeba 4 roky. A povídáme si o tom, jak se asi ty zvířata cítí a jak je to hloupý nápad něco takového dělat a proč to ty lidi asi tak dělají. Takže to jen tak k ukázce té výchovy. Tohle je ilustrace, když jsem mluvila o těch velkochovných halách, o tom, jak to vypadá před a po, takže třeba klidně nějaké takové fotky tomu dítěti jsem ukazovala a pak jsme si ukazovali ty slepice, jak některé z nich aspoň dobře dopadly. Chtěla jsem vám ukázat, že v zahraničí existují moc hezké knížky pro veganské děti. Tuhle jsem celou projížděla na jedné přednášce, která je ke zhlédnutí na YouTube, takže tu jsem vynechala obrázky z ní. Ta je něco jako takový pozemšťaní pro děti, ale ne tak drsný. Pozemšťaní v tom smyslu, že stejně jako ten dokument, na každé dvojstránce je jeden druh zneužívání zvířat člověkem. To znamená, že je dvojstránka věnovaná testování kosmetiky, dvojstránka věnovaná rybaření a lovení, dvojstránka věnovaná jídlu a tak dále. A velice pěkně se na těch ilustracích o tom mluví, i když je to v angličtině. Máme od stejné autorky ještě tady tato knížka a tamta. Já vám ukážu, jak vypadají vevnitř. Tam třeba prasátka jsou představená, že řeknou, obecně promluví o prasatech, pak ukážou, jak dneska prasata žijí a pak ukážou, jak by to v ideálním světě, kdyby prasata si mohli vybrat, vypadalo, jak by tvořili ty rodiny, jak by se rochnili v tom blátě. A takhle jsou tam probraný všechny zvířata. Podobně je to tam takhle třeba s krávama vidět. Jo? Pak máme takovou knížku, to je Abeceda, taková veganská, která nám samozřejmě moc nejde, když je v angličtině, ale ta je hodně vtipná. Tam je ten obrázek, že kamarádi se nejí a pak jsou tam vysvětlené různé potraviny. Tamhle jsem vám vyfotila zrovna luštěniny, jako ilustraci k těm mým luštěninám. Takže dítě se naučí, co vlastně všecko jí. A zároveň na závěr je ten malý veganský hrdina. A zvířátka se radují, že nejí je. Juchu, juchu. A takže jsou i takové veganské knihy. Miluju tuhle, tu jste možná viděli, jestli jste na Facebooku, tam ji obrací. Tam je takový krásný vtip v tom, že tam je folie a ty zvířátka jsou na folii. A nejdřív je ten medvěd vlastně v té kleci a to dítě ho jakože vysvobodí a ukáže mi, jak by ale to mělo vypadat. To znamená, že on otočí tu folii a ona si sedne, ta maminka, k tomu medvědovi do toho lesa. Chápete ten princip? A podobně jsou tam nádherně udělané slepice, kde je tady ta plná slepičárna těch slepic a otočí se ta folie a ty slepice se dostanou na tu louku. A bohužel těch hospodářských zvířat jsou tam jenom ty slepice, jinak je ta knížka hodně dělaná jako na takový ty zvířata, co mají být v lese nebo divoce, což mě trošku vadí, protože to maličko souhlasí s takovým tím rozdělováním zvířat, kterými doma zásadně nepodporujeme. To znamená, že jako některé zvířata se jedí a jiný se mazlí a některý jsou v divočině. To jsou takový privilegovaný ty, co jsou jako v divočině. A pak jsou ty, co se zavírají a tak různě. Ale aspoň ty slepice, že tam byly. A tady je moc hezký trik s tou liškou, která, když se otočí z toho límce, tak se tam spinká na stromě. Tak to jsem vám ještě tak vzala, protože se mi to hodně líbí. A pak jsem vám vzala k ilustraci školy. Škola je jako hodně legrační. V první před slabikáři, ten se jmenuje Živá abeceda, jsem spočítala, že je 8 básniček na písmenka, z nich 4 jsou o jídle,
Ty lidi se neumí o ničem jiném bavit. A to samozřejmě o jídle neveganském. To znamená, že můj syn se učí básničky, kdy v jedné básni je šunka, ementál a on ještě ani neví chudák, co je houska, takže, protože syn má ještě bezlepkovou dietu diagnostikovanou, takže my jsme bezlepkoví vegani. A ementál slyšel poprvé v životě a šunka taky, takže my jsme si museli vysvětlovat, co to je a on to pak musel teda recitovat. Tak si před to dával v duchu slovíčko veganský, aby to jako zvládnul. Pak je tam zase omeleta, je samozřejmě s tvarohem a ty lidi prostě furt musí jíst tyhle ty. Pak je tam celá jedna básnička o medu, pak je tam mimochodem celá jedna báseň o prospěšnosti očkování, to je tak jako, už jako pikantnost. A tohle je z, my jsme tomu říkali prvouka, teď oni tomu říkají jinak, to je učebnice prvouky a měli za úkol děti poškrkat všecko, co se jako, co není zdravé. To znamená, že měli zmizet ty čokolády a ty bonbony a to si takhle přinesl ze školy. Krištof to vyřešil takhle. Což je, prosím vás, jasná ukázka, cyklicky se vracíme k tomu, že nestačí vynechat živočišné potraviny, nezbylo by vám vůbec nic. Já jsem mu pak nahoru dokreslila nějaký mandličky a nějaký pomazánky luštěninový a nějakou čočku takhle na tu čáru, aby si to aby do školy paní učitelka pochopila, že když už jí všecko vyškrkal, že taky jako jíme ještě jiné věci než jenom špagety s rajčatama. Každopádně my máme skvělou paní učitelku. Já jsem ji taky asi půl roku vybírala. A já zase samozřejmě 1. září jsem si sedla s paní učitelkou, požádala jsem o schůzku, řekla jsem jí, že syn se stravuje bezlepkově ze zdravotních a vegansky z etických důvodů, to je taková moje definice. A co to obnáší, že jestli jsou tam nějaký sladký odměny, aby mi dávala vědět dopředu, že mu nachystám jeho věci, že on to všecko zvládá, že si to všecko jako vykomunikuje. To je taky důležité si uvědomit, že já jsem si myslela, že to dítě se dokáže postavit ze své veganství někdy jako ve 12, ve 14, ale to dítě se musí postavit za své veganství ve chvíli, když je bez mámy někde. To znamená, že tak asi od 5 let. Asi tak od 5 let musí samo říct, tohleto si nevezmu, tohleto si vezmu, ale schovám to, aby to máma doma zkontrolovala. Jo, tohleto mi nejíme. Takže to mě tenkrát úplně oblila hrůza, když jsem si uvědomila, jak je to dítě malý a už si to vlastně musí rozhodovat samo. Takže paní učitelka je informovaná. Jednou jsem asi za 5 minut východ, kdy mi úplně ráno nestíháme, si měla hysterický telefon, že mi zapomněla zavolat, že oni jdou na výstavu nějakých loveckých trofejí, že je pozvali do zámku na výstavu loveckých trofejí a že co má, jestli Krištofa chci nechat ve škole, nebo jestli ho může vzít sebou, tak jsem samozřejmě byla hrozně ráda, že to pochopila, že mi dává vědět, že se mnou komunikuje, že trochu chápe, že to není jenom o jídle. A řekla jsem jí, že Krištof je velký kluk, že ví, jak věci jsou a že mu teda řeknu, na co půjde, ale že samozřejmě se půjde podívat. Já nejsem za to, aby veganské děti nechodili na tyhle ty věci, aby se nechodili dívat na farmy, aby vynechávali tyhle věci. Ať tam chodí, ale ať jsou na to připraveni a dívají se na to tou svojí optikou. To znamená, že on a učí se tím chápat, jak vnímá věci ta většinová společnost. On bude žít celý život ve většinové společnosti a musí se naučit těm lidem rozumět. On nemůže zůstat v nějaké malé veganské bublině. On musí vědět, proč jeho kamarádka Faninka jí maso, když má Faninku tak moc rád. No, protože Faninku vychovávali přesně k těmhletěm věcem. Takhle byla zpracovávaná. Takže on vidí, jak jsou ty lidi zpracovávaný. A teďka v pátek mi donesl vstupenku do cirkusu. Protože ve škole se rozdávají vstupenky do cirkusu, to mají cirkusáci tak vymyšlený, že oni dají jako volnou vstupenku dítěti a ono tam dotáhne rodiče, který už zaplatí. Cirkus ten Krištof od malička nesnáší, protože viděl nějaký kreslený film, kde se ty zvířata, kde jako je nějaký krotitel trápil, takže má úplně jasno. Akorát jsme chvilku mluvili o tom, jestli to měl paní učitelce říct rovnou při tom, když ten lístek dostával, že on tam nepůjde a my tam nechodíme a proč, anebo jestli teda měl být ticho. A to už je třeba věc, kterou my teďka řešíme.
jako nakolik seznamovat s tímto okolí, nakolik jako být aktivní a říkat otevřeně, jak věci má. Takže škola. Jo, to jsem chtěla zmínit. Příští neděli tady bude Krištof se svýma, to jsou špejle do květináčů, jsou fakt báječný, přijďte a přispějte tamhle na benefit na farmu, která se stará o zachráněná zvířata. My jsme se k tomu dostali strašnou náhodou, že Krištof něco kreslil a lidi z Veganfestu říkali, že to by byl skvělý nápad a někde jsme byli na jedné akci a teď už chcou všechny veganské děti taky kreslit, to znamená, že teď na každé akci budete potkávat stánky s benefitem na nějakou akci od veganských dětí, protože oni samozřejmě tak jako ostatní vegani chtějí něco dělat, takže tohle je teďka jako Krištofův projekt, tak jsem mu chtěla udělat trošku reklamu. Ale je zajímavý i to, že to bude nějak pokračovat a že by se pracovalo na nějakých věcech, na kterých by se podíleli veganský děti. Celkově, co se týče jak veganství, tak rodičovství, tak bych ráda vyzvala k převzetí vlastní zodpovědnosti. To chápu jako takové veliké téma. My jsme trošku zvyklí, že jako doktor se nám postará o to, abychom porodili a pak škola se nám postará o to, abychom dítě vychovali a já si myslím, že ne, že je to jako vaše věc, jak vy si ty věci nastavíte a že je potřeba i tyhle ty instituce veškeré kontrolovat a směřovat si to podle sebe. Když byste někdo se cítili nesmírně inspirováni tímhle povídáním, tak můžete klidně pokračovat. Na rozdíl od situace, která třeba byla před 5 lety, dneska, pokud vás zajímá veganské dětské téma, tak vážně je, kde vyhledat zdroje. Existuje literatura, kde můžete nastudovat dětské stravování. Existují facebookové skupiny pro veganské rodiče. Napočítala jsem jich dneska ráno, abych vám řekla přesný počet. Existuje 7 facebookových skupin pro veganské rodiče jenom. Jo? Samozřejmě, že asi všichni jsme ve všech, a takže to vlastně jako jedno. Ale jejich 7, to je veliké číslo, krásné. Potom jsem chtěla upozornit na tyhle ty brožury, to jsem řekla. Vegani ve věku Krištofa je jich bohužel málo, ale takových jako 1, 2, 3 letých je jich opravdu hodně. Takže když chviličku počkáme, tak se děti fakt budou mít s kým kamarádit. V Brně i v Praze se setkávají maminky s dětmi na mateřské dovolené veganky, s veganskými dětmi. Takže dochází k setkáním malých veganů. Na YouTube jsou videa z akcí veganfestových, jak takovéhle jednotlivé přednášky, kterou tady mám já, tak jsme dělali teďka 3 besedy, kde vidíte po každé po 3 nebo 4 rodičích a je to nesmírně inspirující si poslechnout ne takhle jenom tu jednu moji teorii s tím jedním mým dítětem, ale vyslechnout si, jak to všecko zvládají ty ostatní rodiny, ať už po té stránce faktické, každý stravuje to dítě úplně jinak, anebo toho, co to dítě potkává. Takže můžete se dívat i na další videa. Potom existuje hezký projekt od Touch of Lover's Hands, myslím, který se jmenuje Veg Maminky a to jsou rozhovory a nádherné fotky s veganskými matkami a myslím, že Klára jich tenkrát taky sehnala takovou 10. Takže opravdu je si jako co číst a na co se dívat a kdybyste potřebovali poradit, tak určitě doporučuji ten Facebook. Jak je to divné médium a všichni na něj nadáváme, tak co se týče toho sdružování těch veganů, tak je to jedinečný, si myslím. A v těch veganských rodičovských skupinách na vás budou hodnější než v těch normálních veganských facebookových skupinách. Trošku. A máte 7 minut a vůbec se nebojte zeptat. Markéto, máme končit přesně? Já jsem se rozhodla, že bych se na veganskou stravu a teď bych se začít pomalu, když ten rodič taky přichází.
Ano, ano. Taky je to strašně individuální. Já znám rodinu, byla minulý rok tady byla na besedě paní, která přišla se staršími chlapečky. Byl dotaz, to se pochopí z té odpovědi. Byl dotaz na přecházení na veganství dětí. To samozřejmě není jednoduché. To dítě má nějaké zvyky a dokážu si představit všechny ty komplikace a šla bych, když by byly komplikace a to dítě by bylo hrozně moc na něco zvyklé, tak bych šla asi opravdu pomalou cestou pomaličkého nahrazování a velikého vysvětlování a fakt nepřekročit tu hranici, jít kruček po kručku, aby tam někde nevzniklo nějaké zbytečné násilí, protože to by nedopadlo dobře. Dokážu si představit, že to jde špatně, ale slyšela jsem pár případů, kdy to šlo úplně výborně, kdy se prostě celá rodina, včetně rodičů a dětí, si sedla, vyjasnili si to, rozhodli se a od té doby to prostě šlo. To znamená, že někdy vás ta situace jako může překvapit, že nemusí být komplikovaná, ale to jsou takové teorie, to je opravdu jako na vyzkoušení, ano. A co se týče stravování, tak tam bych fakt šla právě spíš cestou než náhražek, které dítě můžou zklamat, tak úplně sem úplně zařazovat jako jiné dobré jídlo. Jo, já vždycky si úplně nejsem jistá, jestli ty náhražky jsou to nejlepší. Má někdo ještě nějaký jiný dotaz? Ano? Já se musím přiznat, že většinou názor na očkování neříkám na kameru, takže můžeme po diskuzi třeba. Jo? Úplně ho nepovažuji za veganské téma a myslím, že by bylo na dlouhou diskuzi. To by bylo na samostatnou přednášku. Ano? Ty se ptala na vajíčka z volného chovu. Tak. To znamená třeba domácí od babičky. Tak si představuješ volný chov? No, třeba, nebo moje sestra má takhle volný chov. Takhle. A teďka to bude můj názor, protože žádné oficiální stanovy nemáme. Jako, jo? Takže možná, že by ti ještě každý vegan řekl něco jiného. Já to mám s vajíčkama tak, že opravdu z celé té škály věcí, které vegan může řešit, tak jsou ty vajíčka až poslední, ta vajíčka z volného chovu jsou až jako poslední věc, kterou řešit. Je pravda, že tam vznikají ty otázky, nakolik jako se to zvíře trápí nebo netrápí a ještě to vypadá docela dobře. Na druhou stranu s vajíčkama vždycky znamená, že jo, to je takové to, že se rodí na 50% slepičky a na 50% kohoutci. A kde jsou ty kohoutci? To znamená, že abychom mohli mít slepičky, i když jsme na ně pak hrozně hodní, tak se na začátku musíme zbavit 50% kohoutku. Ty nikde nejsou, ty se nenechávají, ty se zabijí. To znamená, že to vejce sebou od začátku nese tu smrt. To, že produkujeme vejce, už na začátku není košer. Už na začátku to znamená, že jsme kvůli tomu museli někoho zabít. A pak na konci. Málo kdo nechává slepici dožít přirozenou smrtí. To znamená, že slepice, když nenese, tak většinou skončí špatně. A takže na začátku těch vajec je ta smrt a na konci těch vajec je ta smrt. Dokážu si teoreticky představit zachráněnou slepici z velkochovu, které se ujmete a kterou máte až do smrti. A teď z ní vypadne to vajíčko, že se nic hrozného nestane, když ho použijete, ale taky ho můžete dát psovi, nebo ho můžete dát někomu, kdo sníží spotřebu tím, že jí vajíčka pravidelně a nedá si je, tak mu je můžete odevzdávat. A to je takový asi jediný případ, který mně přijde v pořádku, jinak bych se opravdu ráda obešla, jak to jen půjde. Bych se ráda obešla bez toho být spojená s nějakým využíváním zvířat. Ale uznávám, že řešení etické otázky domácích vajíček je opravdu jedna z posledních veganských otázek. A na třetí stranu, víte, co to dělá, ta konzumace těch domácích vajíček? Konzumace domácích vajíček dělá to, že lidé na ně jsou neustále zvyklí.
Vždycky, když se diskutuje o domácích vajíčkách, a to už teď vůbec nemluvím o tvé sestře, to už mluvím obecně. Když se mluví o domácích vajíčkách, tak mám pocit, že všichni jedí jenom domácí vejce. Každý člověk vám řekne, ale my máme jenom domácí. A kde se vzali ty regály a regály v tom Lidlu a v tom Tesku, to si kupuje kdo? Já to nevěřím těm lidem, že to všecko mají domácí. Tak konzumace těch domácích, příležitostná konzumace domácích vajíček takovým zvláštním způsobem omlouvá ten náš zvyk cpat do sebe ve velkým vejce, který pak už si kupujeme někde úplně jinde. Takže kdybychom se celkově zbavili zvyku potřebovat ve vaření vejce, bylo by to nejlepší. Jo? Takže asi tak, máte nějakou jinou otázku? To je neveganská otázka, zajímá vás zdravotní otázka, jak je to se zdravím a s cukrem. No, syn neměl cukr nikdy žádný, hodně dlouho jsme domácnost bez cukru, stravujeme se dost alternativně, to znamená, že ale jeho otec má genetickou cukrovku, takže jsem byla dost jako k tomu motivovaná. Obešli jsme se bez klasických sladkostí, takže používáme různá alternativní sladidla. Sladíme málo, sladkostí moc nejíme, ale on má každý den nějaké sladké jídlo. On snídá sladké kaše nebo se udělají palačinky. Jako nemá, ta sladká chuť tam nechybí. Ve školce jsem byla smířená s tím, že přijdou bonbony, že to přežiju. A on ten bonbon ochutnal a vyplivnul ho, protože na něj nebyl zvyklý. To jsou ty zvyky. Ve školce a pak už si ho nebral. Takže já jsem se tak bála, že to přijde. On to prostě nebyl na to zvyklý, nejedl to. Teď ve škole nosí domů všecko, co dostanou ty sladkosti, tak vždycky tak vysype z toho baťohu. V obrovském množství, nechápu to, jak třída 20 dětí může vygenerovat tolik sladkostí. Já to rozdělím na veganský, neveganský. Neveganský nosíme kamarádům, co milujou sladký, to už ví pro koho, co má. A veganský, tak jako řeknu, Krištofe, ale to je strašně moc cukru, naskáčou ti z toho pupínky, bude tě bolet břicho, ale tak si vem, no. Tak on si jako vycucá nějaký ten bompár a já třeba se ho v půlce zeptám, nechceš to už vyplivnout, nestačilo to, a on to třeba vyplivne. Takže omezujeme trošičku ze zdravotního hlediska cukr, ale i protože já prostě chci, aby se mu v těch, on je bezlepkáč, já potřebuji, aby mu ty střeva dobře fungovaly, aby mu tam dobře fungovala ta mikroflora, aby se mu dobře vstřebávaly věci. Já vím, že když ho zacpu cukrem, že se mu to tam všecko rozhasí, že se mu sníží imunita. Jo, jako jedna věc je mít veganský dítě, který totálně kypí zdravím a vy ho můžete předvádět jako dítě z reklamy. Můj syn má bezlepkovou dietu, úplně zdravý není. Pravděpodobně, kdybych neměla takové znalosti o stravě, jako mám, tak by to byl silný alergik. Jo? Takže já na tohleto dbám trošičku. Takže tak. Tak, ještě něco? Jestli mě pak budete odchytávat na chodbě. My vždycky pak na chodbě řešíme ty strašně zajímavé otázky, jako třeba partnerství veganského a neveganského rodiče a ty babičky a tyhle věci. A já si vždycky říkám, to by tak bylo fajn, kdyby si tohle vyslechli všichni. Aha. S tou školkou ještě tím dětem. Když si říká, že první rok ve školce, když jsou děti, je hrozně nemocný. Tak jestli třeba máte zkušenost, když máte veganské. Tak. Já mám veganský kamarády s veganskýma dětmama, co jsou extrémně zdraví a přisuzují to veganství. Ale já mám neveganský kamarády s neveganskýma dětmama, který jedí strašné blbosti a jsou stokrát zdravější než můj syn. To znamená, že já osobně ze své zkušenosti tuhle souvislost v tom nechci hledat úplně. Samozřejmě, že to jak, čím se obecně dneska... Co mi zlo, co mi to děláš? Tím, čím se dneska obecně děti živí, tak to není dobře. Ale myslím si, že když jako je geneticky dobře postravený organismus, tak zvládne lecos, třeba se unaví později. Ale moje dítě bylo zrovna první dva roky, on byl hrozně zdravý, asi do 3 let. A po očkování na 3 letech začal být strašně nemocný a zprostnali jsme 2 zimy, než jsme zjistili, že to vlastně už byl náběh té celiakie. A jakmile jsem
nasadila bezlepkovou dietu, tak od té doby je zdravý a je to dobrý. Ale hlídáme to, jezdíme na tradiční čínskou medicínu a věnuju se tomu a přijde to na dost peněz. Jo, protože tam je tady to autoimunitní onemocnění. Takže teď je to výborný, je to úplně, teď za celou zimu schytl jedny neštovice, nebyl ani nachlazený, ale opravdu jsme se tomu věnovali. Předtím jsme prostonali na 4 a na 5 letech 2 zimy. Kompletně. Ano? No a co máte názor na stravování, jak je v pubertě? Ještě jedno. Jaký máte názor na stravování, hlavně u maloletých? A stravování v pubertě. Tak, já si myslím, že pravda je, že stravování v pubertě nemám úplně vymakaný. Koukneš se tady sem, tam budou tipy na pubertu. Obecně si myslím, že je to věk, kdy je právě taky potřeba dávat na všechny živiny docela pozor. To znamená, že bych hlídala, aby tam opravdu nechyběla pestrá strava a bylo prostě dost vápníku a dost omega trojky, protože mozek a emoce a vývoj a v obecný zdravý stravovací veganský zásady bych opravdu dodržovala. Protože to je přesně jeden z těch životních období, který je dobrý nepodcenit. Jo? Stejně jako třeba se řeší těhotenství, tak puberta je taky věc, určitě období, kdy je potřeba mít jako zvýšeně dávat pozor na tu stravu. Takže já ti teďka úplně ty tipy nedám, protože syn ještě není v pubertě. Ale něco si načíst, něco si zjistit. Jo? A tato brožurka by byl dobrý základ. Tam je věnovaná celá kapitola stravování puberťáku. Jo? Tak jo. Já vám moc děkuju. Byli jste obzvlášť vytrvalí diváci. Mějte se moc hezky a bude z mého povídání určitě bude video časem a všechny ty věci, ke kterým existují kontakty, tak tam budou ozáložkovaný, že nějakým způsobem. Takže pokud se pak podíváte, tak to tam najdete, anebo se opravdu mě ozvěte na Facebook, anebo na jakoukoliv, na malého vegetariána na Facebook do skupiny a já vám nahážu odkazy. Jo? Tak ať se daří. Mějte se hezky.